Ahoj, tak tady máme teda další videa. To je teda druhý video, takže jsem strašně ráda, že můžu točit. Inspirovala mě k tomu hodně inspirovala jsem to už říkala v tom videu. Takže tak no. A jdeme teda točit. Jako první tady mám, jo, jsem si říkala, ještě jsou to teda nákupy a novinky, tam je červen a tady na to. Předtím to bylo strašně blbá na tom, jako to se na to nedívejte. Je to ještě natočím točit ještě jednou. A to se vůbec nedívejte, to ještě natočím ještě jednou. A takže tam to vůbec nejde slyšet, tam špatná kvalita, všechno. Tady teďka možná bude taky, ale zkusím mluvit trochu nahlas, takže uvidíme. Takže, jako první, tady mám teda naušničky pěkný. To jsou tam takové dvoje naušnice, tady to už je trochu jako, rozčípěžené, tady tak. Já vlastně první asi nejde toto, takže taková náušnice, to jsou takový špagátek, jako kdyby, zlatý, pak je tady takový, a pak tady takový trošičko. To má dohromady to teda takhle, zepředu, zezadu, ten zrák, takhle. Takže hodně si mi ty nožníky líbí, hodně nosím. Je třeba jako pěkný, jakože třeba nějaký bílýmu oblečení a tak, jako také mě tomu třeba neslyším těma vlasům, že jsem se stříhala. Takže tak, jestli asi dám důležitý, nevím. Já tu kameru mám jako trošku obráceně. Já to dám nechám sůl, koupím vlastně nic, který je tu nezavazím. Takže jestli dám taky do drdola, strašně moc vám to zdržu, ale pak jinak všude lítá. Takže tak, ještě mám taky čáru, no dobře. Tak, jo, takže ty naušnice, to stály 45 korun a bylo to normálně u Vietnamce, v Brodku. 45 korun, nebo tak nějak, no, kolem 40 nebo prostě 40 nebo 50 korun stály. Levně jak facka, takže tak. Říkám, nemám levně jak facka. Takže tak, ne, já jsem srandu, no tady nebudem to rozbírat. Tak jako další tady mám moje nejoblíbenější tekatričko. Moje nejvíčko, takže nejka. Toto je zezadu? Ne, počkej, to není zezadu. Jak co se patří? Mně se to vždycky nějak převrátí blbě. A pak nevím, jak to patří. No, tak si tekám u toho. Teď je to moje nejoblíbenější. Ve mně to. Takže tak. Ne, takhle zepředu, už to mám drže konečně. Jdeme takhle zepředu, mám si sníčko, protože na černou jde hodně sníčko a já jsem to taková jednou na stopě, takže no to běží, no. Takže takové tričko, to je takové mé. Takže tohle, že to tak je. Tak, takže a tušku. Nevím. On si takový někdy takový nervy, že já bych potřebovala nervy. Že ale jako že bych natáčela. Takže takové, no. Jo, a ještě jsem vám chtěla říct. Určitě někdy koupím sový Boxer P, takže určitě někdy bude i video na Boxer P. A někdy bude video na zvířátkama a bráchovi. Němka se mého bráchu, co bude třeba házet nebo tak, takže vám tak někdy ukázají, mamku vám někdy ukázají, tak jako s ním kousla, protože to se hrozně počasně jako vážno, protože je to zezadu, příčko, bylo to od Vietnamce. Vietnamce to bylo, tady je napsané zezadu, tam je napsané, víc to říkám.
A je to na odličance, je stálo 250 korun. Bomba cena. Levný jak facka. Bomba. Takový levnička jsem si nikdy neviděla. Ale takový ještě k tomu pěkný. Krásný. Bomba cena. 400 a vyšlo mi to na 100. Já jsem si ještě zapomněla boty. Bože! No, tak já to pak postarám teďka. Je to bomba cena a já si asi ještě pak skočím pod ty boty. Budu muset. To možná patřit na druhý video bez bot. Nebo to znamená jako třeba něco zapomenete. Ježišmarja. Já vím, že on hodně holek jako zapomněl, ale určitě třeba nezapomněl třeba u toho videa, jak já. Bože se mnou. Máma už jako říkala hodněkrát, bože se mnou. Ježišmarja, já jsem takový prdlo. Takže mají klasické triko, že? Takže 250 korun bomba cena. Jsem vám ukazovala. 45. Tak tady máme jako delší. Počkej, znovu podat, ještě nevím. Vy to vidíte jako klasickou... Čekaj, tak blbý světlo. Vy to vidíte jako klasickou teda. Já pořád má černou. Já možná pořád černou. Samozřejmě, vy to vidíte jako klasickou žlutou, ale je to takový, jako kdyby takový svíticí. Takže krásně to je svíticí, ale vidíte, vy to vidíte jako klasickou, vy to vidíte totiž jako klasickou černou. Takže to je takový, takže to je, že to nevíte. Je to normálně, já jsem to dostala od kamer, ne. Ježišmarja. Jo, já to mám ještě po mamce. Takže takový. Vždyčka jako kdyby mám. To se rovnou budu skládat, ježišmarja, je hlava. Jsem totiž přesnou koušila. Můží tady, to je to. Tak tady mám takovou kabátek od mamky, to jsem si nekoupila sama, to mám od mami, od mamky. A jsem strašně ráda, že mi dala krásný, líbí se mi hodně, protože je krásný studio, nejste dobrý. Jsem dostala na žlejzu. No a takže takový klasika, že? Není ještě výhlené, takže čas není vyžehlené, takže a je to Relezie International. Tak jsem od mamky vůbec nevím, kolik mohu stát nic. Mám tušení. Tak to jsem taky dostala od mamky. Jakože, já mám to nevím. Takže, takový jako to je takový, jak tam dočahnu. Takový, kapeličko, že ne. Ty se nechci, jak máte potom to bílý nějaký podklad. A vždycky nad tím je takový něco, co je takový kostičkový. Tento vevnitř je to takový půlový a mám ten kupil na kostičce. Když to sundám takhle ty šráky, takhle. A jak to mám vlastně takové ty šráky, takže takový tričko, nevím, kolik taky mohlo stát, neříkala nějakou taky. Tak jsem si koupila pudr. Taký pudr. Má to všichni. Pudr. Pěkný. Pěkný. Ukážu vám ho. Takhle na hobičce. Takhle vypadá na hobičce. Pěkné, já vám ho ukážu skoro. Už jsem to tam. Takhle. No. Jenže pozor, on se mi trochu rozsypal. Ono to strašně blbá kvalita. Ježišmarja. Strašně, jestli bude rozsypal nějak. Já ho moc neukážu. Možná tak tím krytu. On se rozsypal. Teďka jsem něco rozsypal, jsem už stával to prostě. No, to pak už nějak pravidel, ale vůbec nevím. No uvidíme. No. Tak jsem to mám celý prsty, ježišmarja.
A pak vám ještě určitě někdy natočím, jak sleduju kosmetiku a tak dále. A teďka jako úplně poslední, ne, ještě dvě věci tady mám. Ještě poslední dvě věci. Poslední věc je toto. Co to je, no, to nebude. Takže takový. Tak, taková bluzka. Pěkná, hodně se mi líbí. Jo, ještě jsem koupila džiny. Jakože má jako vždycky předposlední, má jako klasicky černý džiny, ne? To se snad to má jako vždycky černý elasták. Mám to jako vždycky černý elasták, to jsou to všichni určitě. Takže tak to. Sakra, vždycky to vlastně nevím, jak patří, jo, to je hrozné. Takže takový, má jako velké, no. Určitě vám někdy zatočím zvířata moje, Boxford, Ladybug a tak. To určitě. Tam určitě někdy natočím a... Takže... Moje zvířátka vám můžu vám ukázat teďka... Ježíš, moje ruka. Teďka vám ukážu jednu moju... Můžu vám ukázat jedno moje zvířátko. Je to Agama vousatá a... Ne, já vám to ukážu španělsky. Je to tak, ještě tady máme takovou lampičku jsem si koupila, jsem nekoupila, jakože jsem dostala, lampičku pěknou, lampička, že? Taková lampička pěkná, hodně se mi líbí, nevím, kolik mohlo stát, 300, to si tak nějak a no, já nevím, jestli budete štít, tak vám můžu ukázat tu Agamu, ale necháme to na jiný, až vám ukázat všechny zvířata. Takže, tak, takže, tak se mějte a u dalšího videa.